Jaký jsou první dojmy z prvního letu? Letí to úplně normálně, musel jsem ho mírně dotlačit, ale odtlačit jako na start, ale jinak jako úplně normální letadlo. Krásně se to odlepuje, krásně se s tím sedá a není žádný problém. Křídílka poměrně účinný, to jsem zkusil. Takže až budeme vědět, kolik jsem se odlepil, tak budeme pokračovat dál. Zatím nevíme vůbec, na jakých to bylo rychlostech. Jo? Takže pro dnešek asi to bude stačit, stejně prší. Hladinu malou. Víš? Tak po dnešním lítání jsem úplně v euforii, protože ačkoliv nemám ani rychloměr, ani kuličku, nejde otáčkoměr, fouká mi do huby přetlakový vzduch, tak tohle aero letí úplně samo, to jste viděli. V rovným letu na půl plynu takhle vyndám ruce a on letí rovně. Ani nestoupá, ani neklesá, paráda. Když rychlost? Klesá, paráda. Rychlost, jaká tam byla rychlost? Rychlost je zapečetěná na ty papový střední, na ty 40.
jinak to neletí. Neskoušel jsem ho rozjíždět, zkoušel jsem trochu stoupat, stoupe to, letí to, ale furt tam je těch 40 nebo kolik. Co je ten prostředek? Tady, tak tam máš tak 70. 70 milí? Ne, 70 milí. 70, tak 70, 80, no. Ale je to brko. Ještě bych dal jeden okruh nebo dva, udělám průlet a jedem do hangáru asi pro dnešek. Já myslím, že není co řešit, já myslím, že v takovýmhle počasí už jsem připravený na předvádění.